Tady už taky vyšla tady. Aleš! Ale nemusíš se toho tak vyšlet. No, ne, ještě na ten mám se vrznila. Počkej. Ale já natáčím, já nestačím. Ale iPhone? Co to tu je? Opravdu pohodovka, Vojtěšku? Co to jsem dá? Pěkně leze. Pojďte, fajná, mám ty verest. Vítám tě zezadu. Neboj se, já se držím. Vojta v ksovi, zajímavé. Pojď! Já točím! Doufám, že je to bez zvuku. Ne, není. Je to se zvukem. Se točí? Já. Ne, já Vojto fotím, prosím tě, já fotím. A nálež je telefon, tak se neboj. Hej, co ty mi zadovali na seznam? V pohodě, půjdu z neděle. Hej, bacha. Nemusím stěhat v Brně. A tady je, je to správná trasa? Ano. Ne, jo, je. Budeš mít ze tří na výběr. Neboj. Kdo tady jde ty stromy? Ty. Ty jsi to tady chodil před 6 lety. Hádej, před rokem 0. Co si myslíš, Vojto, že je to pohodovka? Ale jo. No, pojď, Vojtišku. Která trasa je správná? Tahle. Tato? Ano. Jo. A nebo ještě ta druhá, to se neví. Podívej se na mě, Vojto. Já to vidím, no. Vojto, ty nevidíš ten strom? Vojto, kdo máš brýle? Jo. Slepej. Bacha, cash. Kdyby se dali Vojtovi brýle, tak nás všichni vidí. Nevím, pojď dál. Ne, jako pojď. Já právě řeknu, že poctivě nic nevidíš, jo? Ale... Pořád je to lehký, Vojto. Samozřejmě. Vážně. Vojto, pozor, tady je křižovatka, teď si tady musíš vybrat cestu, tady je křižovatka. Cestu jo. Dolů. Můžeš si vybrat cestu, buď půjdeš dolů, nebo půjdeš nahoru. Já jsem tady jednou někde viděl něco vybrat křiček. Vojto, ještě ne? Teďka budeš u té křižovatky, Vojto. Takže se musíš vybrat... Vojto, proto mě to pustí. Vojto, teďka se musíš vybrat tu správně. Ano, začátek. Křižovatka, Vojto, bacha. Ale to je ta správná? To ti nemůžeme říct. No pojď. Musíš si vybrat to správné lano. No ještě pojď. Jo, a teď jsem na správné straně, pojď. Teď jsi na správně straně, pojď. Pojď, tady je to správně. Pojď tam. Pozor, tady je Vojto, musíš na opačnou stranu. Když jsi se otočil zbytečně. Jo, ty jsi špatně odbočil nakonec. Jo, to je Paulinka. Protože je sranda. Protože je větší sranda, no to je pravda. Já jsem tak teďka dezorientován. Neboj, Vojto, musíš si zase vybrat tu dobrou cestu. A ty potom na některé držíš. Ještě jo, možná. Tady bacha. Tady je zdení. Bacha na keš. Bacha. Tady je trný, pozor. Tak je trný. Ale je. Davide. Až tam bude. To je pravda. Ej, to je takový mimořádná věc, že prostě leze Vojta. A se schoval za strom. Někam zmizel. No, taktika je dobrá, takže... Vojto, natáčí se to dvěma přístrojem. Dvěma přístrojem a tvým foťákem a jeho mobilem. No, co z toho půjde na YouTube? Nevím. Ne, vůbec to nepůjde. Možná na YouTube, možná i na Seznam. Pošlem to do školy. To neznám. To nemáme, jo? Bude to na Seznamu. Najdu tam, co neznám. Já mám maximální zase strom. No, já mám maximální YouTube. Udělejte Vojtovi místo. No, tak to dáme taky. Bacha, Vojto, máš ty dvě cesty. Odbočuju Vojta, dobře? Máš ty dva stromy. Já nevím. To je dobrý, ty. Vojta pozná. Tady bude muset být bambulka. Bacha, tady. Mimochodem. Kde cesta musím natáčet, hlubí.
Vojtu, no nevím, jestli odbočil dobře. Tohle si spíš na druhou stranu. No, ne. Ne, ticho. Na to přijde, jo. A já jsem šel blbě teď takhle. Já jsem se šel tady po té straně, můžete říct. No chodí, já teďka orientačně nevím, kde jsem, jo, takže... Jo, jsi v lese, no. To je první otázka, co chceš znát. No to vím, já tak... Když to bude končit... Co? Když to bude končit, to jdu už aspoň 15. Ne, ty jsi prosím v polovině teprve. Potom půjdeš sem. Počkej. Po čtvrtce možná. Hej, jsi ve čtvrtce, jste se mi zdá, ne? Jaké čtvrtce? No, ve čtvrtce. Teď bude stranda. Vojto, potom budeš tady v tom velkým lese. Ono je totiž hrozně daleko už. Pozor strom. Jaký strom? Strom. Ne, neraďte. Ano. Sám, nech toho. Neradil. Jsou tu dvě cesty. To, no, výborně. Ještě ne. Hej, bacha. Ne, ticho, ticho. Bacha. Tady se zastavu. Tak, výborně. Ano. Já, no. Druhá strana tam džungla. No vidíš jeho poťákem. Jej. Musíš víc doprava. A kde jsi napadl, Alek? Co? To je levák, to je ten problém. On je levák? No jo, no. Aha. Lidi, půjď mu to, jo. To je. Mají tak tři zápasy. Vy to pozor, tady je trní. Tady jsem přijela. Jaký trní? Dobré. No trní, potom... Jdeš po láně. Potom se podívat, jak budeš mít trochu. Vy to tady jsou borůvky. Tak pojď. Moj to teďka tady jsou dvě cesty. Přemýšlej, na kterou půjdeš. Ne, jsou tady tři. Ne, to je Vojtu fotě. A jo. Vidíš, Vojtu? Učitej dobře. Ne, jde špatně. Otoč se. Ta třetí je schovaná. Neraď mu, a jde si kudma chce. Jsou tři cesty, ta čtvrtá je správná. Buď tady pořád špatně. Kdo to tam dál? No ty, Vojta, to tady spadil. Do jiný. To tady minulej ti nasadil. Ten, v koho věříš. Jdeme naproti Vojtovi. Nech pojď Vojta. Ne, bacha. Buďte všichni skýchat. Oni, buďte všichni skýchat. Budem na primě. Jdeme na primu. Jo, jdeme to na primu. Ej jo. Jdeme to. A bude Vojta v televizi. Budeme na Nově. Ne. Budeme v inspektory. Bacha, hoši. Bacha. Vojto, tady je křižovatka, pozor, počkej. Běž dál. Vojto, běž podváděj. Dál, běž dál, běž dál, běž dál, běž dál. Vojto, a tady je křižovatka, tady je super. Vojto, tady je křižovatka, tady je super. Co byste viděl? Vojto, musíš se. Zavážte, hej, zavážte. Hej, všichni. Já to dobře, že? To je správná cesta. Viděli to video, budeme na premiéře. Jo, Vojto. Dneska já mám výborný orientační smysl. Váš? Vojto, dívej, naproti tebe je druhá. Ne, počkej, ty jsi... Vojto, no, chodem. Ne, to je špatná cesta. Je tady, tak to je tak. Ne, to je dobrá. Vždyť jsem udělal kolečko. Vojta jde zpátky. Kam zpátky? Kdyby se Vojta teďka rozběhl na jeskě. A potom kdyby hodil... Vojta je bacha na keře. Bacha. Počkej, já musím pohledit. Ona je jedna holka, že to ti šikanuje tady celou dobu. Co kecáš? Tady jde normálně a pojď tady křavím. Sere, promiň. Bacha. Co? Někam zhodí levák, to je problém, no. Bacha. No tak já vím, že to dělali praváci většinou, že? Ale... To strápaj. Tak pojď Vojtišku. Skláně to zkus naopak. Na druhé straně. A bebe, co to je? Mimochodem, kdy se pojede dolů konečně? Já si vidím, že Vojto, teď jdeš nahoru. To se poznal, ale... Mimochodem, to dělal nějaký velikán, nebo co? Ne, oni potom ručkovali, Vojto. Ano, my jsme potom všichni ručkovali. No, jako ty jsi to nemyslel a jako ani nevíš, že... Jsi z kopce. Ne, to nevím. Proč ne? A tyka z kopce. Tak minimálně se orgánu. Dobře, jak to zapisali. Au. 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 Au.
Vojto. Ježišmarja. Já co za vrchu? A tak, mám tak, si nefungovalo. To mě zajímá, jak to stopnu. Správně. Až to bude to sundat, tak mě potom řekne, jak se to zastavuje, to video. Bude končí. Tyhle foťáky neznám. Pustíme si to na konci, to znám. Jak se budou promítat ty fotky a to vykazujeme. Tak to je jednak, si to zastaví Vojta. Velice dobře. Jo, seš. Ano, už lezeš dolů. Vojta, tak pojď. Letí to velmi dobře. Tak já mám nejlepší čas, že jo? Ano. Ne. Ne, máš už 22 minut. Máš nejlepší od konce. Ano. Už je půl hodiny. Skoro. Máš 22 minut, abych skoro. Bylo přesný. Teda, to nevím, jestli to půjde dát na to YouTube. Bude. Ale půjde. To bude dlouhý záběr. No, nebude, tak každý video musí mít minimálně půl hodiny. Ty, tak Vojtovi video mají děti. Tak pojď Vojto. Tak, teďka bude vůbec, jak jsem tam dolů. No normálně. A teďka by mě točíš. To zajímalo. No. Tak vám rovnou říkám ahoj. Ahoj. A to je v pohodě. Vidíme se pátek. Tak v pohodě. No, zase. Jak sleduju. No, pojď Vojta. Pojď Vojta. Težke víš. Ano, má, jdeme. Ještě nahoře. Ne. Ještě víš. Tady je stoupání. Pojď. Chytí mě. Tady je mírné horské. Neboj se, neboj se. Pojď. Pojď. Tady kanta stromu obejmi, jo. Pojď. A nahoře máš, nahoře máš. Tady ruku nahoru. Ještě. Ještě víš. Vyskoč. Už je skromáš, už je skromáš. Už je skromáš. Natáhni ruku. No jíš. No výborně. Vojta, my teďka jdeme úplně jinou cestou, víš? Já tady jíš úplně cizí cesta, tu ani neznáš. Ty špatně odbočil, Vojto. Ty jo, ty Vojto, ty jsi normálně blbě odbočil. Podle mě. My jsme teďka získili, my jsme na slepé uličce. Jsi na ulici. Já už to video vypl. Došlo místo. Když je to Vojtu foťák, tak to musí být i Vojtovo video. Jo. Pojmenujeme to Vojtu v lese. Vojtu v první den v lese. Vojta na hříbkách. Jo, Vojta na hříbkách. Mimochodem. Podívejte, Vojta mi místo. Pozor. Co mimochodem? Víš, to končí. Pozor, Vojta to má. No, teďka možná trošičku spadneš z kopce, ale to nebude vadit. Za chvilku se budeš možná otáčet na cestu zpátky. Jsi tak v půlce. Jo, a Vojto, možná ty kaste cesty se zabiješ, ale to nevadí. Jo, a tam jsou klasky, Vojto, jo, nezakopni. Vojto, a proč se otáčíš? On ty hledá hřiby. Vojto, ty fakt hledáš hřibky? Jo, hledá, fakt. Štěpí kusto. Ale vypadá to, že to ještě asi někdy byl, takže to dobrý. Ale nebyl starý, nikdy to neznáš. Protože ty jsi blbě odbočil. To už je volné, teď se otoč. Tak. Ty můžeš zrychlit. Dělej kroky. Ty můžeš zrychlit, ty můžeš zrychlit. Teď je to zranění za. Teď je to zranění. Volejte zdravotníka, volejte zranění. Volejte sanitku. Volejte sanitku. A to je dobrý, prosím vás. To říkáš ty, nevím, jak budeš potom zkuhrat, až budeš mít. Volejte sanitku! Volejte sanitku! Ticho. Držte ho! Vítejte dole! Držte mu zuby, hlavu ruky! Vojto, ty jsi z těch největších křáků. Jako normálně, jako obvykle. Přímo na křák. A ty mě to brala, i když jsi šel nahoru. To mě jak tahle ten pro vás, usilovně. Mě asi přejede. Vojto, a ty kahady, kde seš? Já už jsem na hřišti, to vím. Ne, seš na faře. Trochu. Vedáš na faru, Vojto. Možná. Ještě kousíček a budeš na faze. Jo, hej, pojď mi to, pojď.
Davide, pouká vítr trochu. A to že jsou tam překážky. Je lavičky, no? To jsou překážky, nahoru. To nejsou lavičky. Jdi nahoru. Nahoru. Tak pojď ještě. Co to tady dál? Já to vejdu. Pojď opatrně. Teď se dělá těžší, že jo? Ne. Ne. My ti to řekneme až úplně na konci. To jsme ti všechno dělali. Ten vítr a víc kluká, Vojto, my se to nemůže. Ne, hej, hej, ale ne, ale tohle už ne. To vítr. Nejhorší povoda. Hej, pusťte to. Posadně nepřetrhnete, jo? Fakt? Ne, pusť to. Tak, výborně. A Vojta to dokončil. Super. Je to pohoda? Jo, jo, jo. Na Vojta, tady máš tvůj foťáček. Nefotili jste to, že jo? Oj, ne. My jsme to aj točili a i fotili. Okay. To by nefal hodně. No to ještě neskončilo, já nevím, jak se to končí.